Pan Petr Hranáč mi napsal dotaz na moje oblíbené téma, na téma zda startovat motor se spojkou nebo bez spojky. Já už jsem se velmi dávno vyjádřil, že při startování motoru rozhodně spojku nesešlapujeme a startujeme vozidlo na neutrál. Tak říkajíc, vidle nám do toho házejí motory, které, vozy, které to neumožňují, které z bezpečnostních důvodů vyžadují sešlápnutí toho spojkového pedálu. Jenom někteří výrobci, třeba Fiat Alfa Romeo, byli tak inteligentní, že tam zavedli operátor OR, to znamená, že buď to sešlápnutá spojka, nebo se šlápnutí brzdový pedál. Tím je bezpečnosti, to znamená, že se auto nerozjede na jednou se zařazenou jedničkou po spuštění startéru, tak tím je bezpečnosti učiněno za dost a motor tím lze ošetřit. V čem je teď ta technická logika, proč startovat rozhodně bez spojky? Motor, kliková hřídel je v nějakých hlavních ložiscích radiálních. To jsou ty velké lagry, jak je známe, a má jenom dva malé půlměsíčky ložiska axiální. Ve chvíli se šlápneme a tyhle ty ložiska tvoří reakci proti sešlápnutí spojky. To znamená, když se šlápneme spojku, zatlačíme klikovou hřídel dozadu, vytlačíme z těch malých axiálních ložisek olej, zrna toho materiálu přilnou k sobě a my to v tu chvíli, jak zastartujeme, tak křup a utrhneme to. Kus axiálních ložisek ubyde. Já tady kolegovi pak do prostřihu dám fotky z naší demontáže Škody Rapid 1.0 TSI po 100 000 km, kde tohle to naprosto 100% platilo. To bylo auto se stopstartem, kde se dalo hold startovat pouze se šlápnutou spojkou. Hlavní ložiska klikové hřídele a ojniční ložiska po 100 000 úplně nedotčené. Axiály poměrně výrazně opotřebené. Veškeré těžké techniky, to řidiči znají prostě, startuje se vždycky bez spojky, už proto, že než u nákladňáku třeba naběhne po, posilovač spojky, tak bychom tu spojku ani neušlápli. Ale e, opravdu je to strašně zajímavé, jak je tohle téma mezi motoristy kontroverzní, jo? jak dokonce velice často se setkávám, že je to bráno jakýsi, jako jakýsi důta, důkaz mojí nekompetentnosti, že se říká Vaculík, to je ten blbec, co lidem radí, že se Auto musí startovat bez spojky. Když je to přeci jasný, že se spojkou. Pro Boha, proč. Se spojkou se startovaly jenom staré Škodovky, které měly tak slabý startér a tak hustý olej v převodovce, že kdybychom měli roztáčet i tu převodovku, tak ten nebohý st st slabý startér a ta 34Ah baterka to vůbec nezvládnou. Jinak samozřejmě, že pro Boha pro tu kliku je přeci lepší, když je hezky v prostředku bez jakéhokoliv tlaku a volně se rozběhne, než když ji zatlačíme spojkou. Do a jak jsme ji zatlačili do zádu, tak teď ji utrhneme. Zkuste si to představit. Každému, kdo rozebíral motor, je to jasné, jenom spoustu internetových pindalů tvrdí, že je to opačně. Ať nepindají, co můžeme, startujme bez spojky.